Dobrý den, vítejte u cyklu zavádění a vedení středoškolských prací. Já se jmenuji Pavlína Tašani a toto je druhý díl, který se bude zabývat parametry práce a jejím hodnocením. V tomto díle se budeme bavit o tom, co budeme po studentech chtít a jak to budeme hodnotit. A pokusím se rozebrat parametry středoškolských prací, které by mohly být nějakým způsobem zohledněny. A ukážeme si, jak by ta práce mohla vypadat, jaká by mohla být role vedoucího a zkusíme si představit možné způsoby hodnocení. Co může být výstupem? Výstupem práce studenta může být samozřejmě nějaký text, který bude třeba ve formě eseje a nebo může být zpracován podobně jako třeba bakalářská práce a být rozdělený na teoretickou a praktickou část, nebo může být zpracován úplně jiným způsobem, rozdělený třeba na tři části. Na teoretickou, praktickou a například aplikovanou nebo uměleckou část. Těch možností je více a je právě na škole, aby se rozhodla, kterou z těchto variant chce zvolit. Dále, krom textu, může být hodnocena i nějaká aktivita, která se s tou prací pojí, a to je třeba její představení nebo nějaká obhajoba. Ten text může být samozřejmě sepsán a hodnocen jako samostatný objekt, ale může být také hodnocen jako součást nějakého většího představení, které ten student připraví pro nějakou portu. Může si připravit prezentaci, může si připravit nějaký proslov, může něco umělecky zpracovat ve formě postru nebo něčeho jiného. Takže tohle to jsou vlastně další možnosti, které rozšiřují tu nabídku i hodnocení pro tu komisi nebo pro toho vedoucího, případně nějakého oponenta. Pokud jde o parametry práce, tak zde je několik z nich. Téma může být buď stanovené, anebo vlastní. U toho stanoveného tématu mají učitelé nebo škola větší kontrolu nad tím, co si studenti mohou vybrat. Na druhou stranu u toho vlastního tématu mohou trošičku více uplatnit kreativitu a je možné, že to bude i trochu více bavit, pokud si vyberou vlastní téma. Na druhou stranu se může stát, že si třeba ukousnou příliš velké sousto, takže zde bych byla opatrná. Podle mého názoru je dobré, pokud v té práci je nějakým způsobem zakomponována výzkumná otázka nebo hypotéza, protože dle mé zkušenosti to psaní někam vede, pokud mají studenti za úkol odpovědět na nějakou otázku nebo potvrdit či vyvrátit nějakou hypotézu. Originalita a vlastní přínos tady opět záleží na tom, jaké nároky na ty studenty chceme klást, protože nějaký vlastní přínos té práce vyplývá už v podstatě z toho, že oni mají za úkol zpracovat nějakou literaturu a tu třeba následně interpretovat a dojít k nějakému závěru. Jazyk, forma a pravopis, to je celkem jasné. U délky a stanovování délky té práce doporučuji stanovit počet znaků anebo alespoň normostran. Pokud jde o strukturu práce, tam je to zase záleží na typu toho textu. Pokud se jedná o esej, tak tam si myslím, že nějaké jako větší členění toho textu na kapitoly, podkapitoly, kapitol a podobně nebude. Pokud by šlo o nějaký jiný typ toho textu, tak už by to možná mohlo být vyžadováno. Množství zdrojů a jejich jazyk, případně odbornost, to je také důležité dopředu stanovit a zohlednit při tom hodnocení. Rozhodně bych nastavila nějaký limit počtu zdrojů, který by měli studenti splnit. Příklad, měli by k tématu přečíst alespoň 6 publikací nebo 6 nějakých článků. Pokud jde o citační styl a metodu, tam si také myslím, že dopředu určitě dobré stanovit si nějaký jednotný styl, kterého se bude držet celá škola, protože je to jednodušší pro všechny zúčastněné strany. Teď se podíváme na příklad. Dejme tomu, že chceme, aby se studenti naučili práci s odbornou literaturou. V takovém případě je důležité jim vysvětlit, jaký je rozdíl mezi odbornou a populárně naučnou literaturou, případně nějakými neodbornými zdroji, kde a jak tyto zdroje hledat, pomocí jakých technik a jak je zapracovat do textu, případně jak k ním odkazovat. A teprve až následně je možné hodnotit
vhodnost těch informací, které oni vybrali, počet a jejich kvalitu těch zdrojů a správnost citací. Myslím si, že je opravdu nezbytné zajistit to, aby studenti věděli, jak mají postupovat, kde mají hledat, jak mají hledat a jak mají rozpoznat ty vhodné zdroje předtím, než můžeme vůbec hodnotit, jestli použili vhodné zdroje. Na tomto příkladu se můžeme podívat na to, jak by mohla vypadat středoškolská práce. S kolegy v NTK jsme spolupracovali s pedagogy ze Středočeského kraje a požádali jsme je, aby nám dali přehled nejčastějších problémů, se kterými se jejich studenti potýkají při psaní středoškolského textu. A na základě těch jejich častých problémů jsme vytvořili vzorový text, ve kterém se ty časté problémy objevovaly. Tudíž tady toto jsou dva print screeny ze dvou středoškolských prací. Jedna je na téma hnojení rajčat organickými výluhy, ta je spíše taková přírodovědecká. A druhá je na téma vnímání krásy a ošklivosti plyšových zvířátek. A ta je spíše taková společensko-vědní. Čili pokud by vás to zajímalo, můžete se na ně podívat. A pokud jde o roli vedoucího, tak si myslím, že je určitě důležité ze začátku se zamyslet nad tím, do jaké míry bude zapojen do toho tvůrčího procesu studenta. A dejme tomu, že budete chtít ve škole povolit studentům, aby si sami vybírali téma, aby si ho sami vymysleli. To znamená, je určitě dobré se zamyslet i nad tím, jestli bude vedoucí práce pomáhat studentům se specifikací tématu. Kolik času má nad prací učitel strávit, tam si myslím, že je velmi individuální, jak k tomu budou jednotliví pedagogové přistupovat. Není nic lepšího, než to nějakým způsobem sjednotit, například nějakým množstvím konzultací, které ten student musí nebo může absolvovat s tím školitelem. Zde si myslím, že by se dalo právě i vyřešit i ten třetí problém, jak moc má průběžně pomáhat učitel. Myslím si, že tím omezením toho počtu těch hodin konzultací se dá nějakým způsobem nastavit nějaký mantinel, který bude únosný jak pro toho studenta, tak pro toho učitele. Kolik prací může školitel najednou vést, zda bude za svou práci nějak odměněn, anebo zda umožnit spolupráci s externím vedoucím, toto jsou spíše takové naťuknuté problémy, které jsou v možnostích, individuálních možnostích každé školy, čili pro tyto nemám žádné jednoznačné řešení. Na příkladu níže je vidět, jak jsem se já konkrétně vypořádávala se svou rolí vedoucí práce. Můžete si všimnout, že ta práce je v procesu, že určitě není finální, že tam řada chyb, ale já jsem se právě v této fázi zaměřovala pouze na ty obsahové komentáře, takže jsem předpokládala, že ten student tu práci odevzdá a bude mít i ty gramatické chyby vždycky správně. A pokud jde o hodnocení, tak já určitě doporučuji, aby to hodnocení bylo jasné. To znamená, aby bylo studentům i pedagogům dopředu jasné, co konkrétně hodnotí a jaké mají třeba bodové rozpětí pro to hodnocení. Sama za sebe bych zahrnula do toho hodnocení i nějaký slovní komentář, protože podle mého názoru jedna známka typicky pro postihnutí všech těch aspektů té práce nestačí, takže podle mého názoru je určitě dobré zakomponovat tam i nějaký slovní posudek. Tady se můžeme podívat na příklady dobré praxe. Mám tady několik vzorků. Toto je print screen z webové stránky IB programu. V rámci toho IB programu mají studenti za úkol napsat práci, která má 4000 slov. Je to takzvaná extended essay a tento text se používá například při přihláškách na různé vysoké školy po celém světě, to právě v rámci té mezinárodní maturity. Zadání toho IB, té extended essay, je super v tom, že je tady velmi dobře popsáno, co se jakým způsobem hodnotí a co je pro členy té komise směrodatné. Dala jsem zde i příklad několika výzkumných otázek, které v rámci toho IB programu jsou uvedeny jako nástřel nebo jako právě příklad pro ty studenty.
Na další stránce se můžeme podívat, jak vypadají ty kritéria, které se hodnotí. Máme tady nějaké téma, zaměření a metody. Máme tady kritérium, ve kterém se hodnotí, jak student porozuměl tomu problému a jak je schopen ho zpracovat. Máme tady téma, které se zabývá právě i, nebo kritérium, které se zabývá kritickým myšlením, to znamená, jakým způsobem ten student postupoval, jak ten problém analyzoval. Hodnotí se samozřejmě i způsob prezentace a tak dále. Je tedy i vidět vlastně, jak velkou váhu těm jednotlivým kritériím přidělují ti hodnotitelé. Takže určitě je to skvělý příklad, od kterého se můžete odpíchnout, pokud budete něco podobného si vytvářet ve své škole. Jako dobrý příklad může vlastně posloužit i Sočka. Na webu soč.cz je ukázáno vlastně, jaké kritéria se právě hodnotí v rámci těch soček, takže to je určitě také další možnost, k čemu přihlédnout při tvorbě těch vlastních zadání ve škole. Já jsem se při svém vlastním vytváření hodnocení prací inspirovala spíše tou Extended Essay a vytvořila jsem si úplně vlastní hodnocení. Toto je hodnocení prvního textu, které měli studenti za úkol napsat. Je to z toho důvodu, že jsem vlastně byla právě přesně v té pozici učitele v prvním ročníku na střední škole, kdy nevím, jaký typ studentů s jakou zkušeností přicházejí do té školy, takže jsem jim dala nejprve za úkol, aby napsali úvahu na nějaké téma, do které mohou vkládat vlastní názory, a potom, teprve až napsali tu úvahu na vlastní téma, měli za úkol napsat odbornější text, ve kterém se toho vlastního názoru budou muset vzdát a budou muset přistupovat nějakým objektivním způsobem. Zde jsem si také vyčlenila několik kategorií, rozčlenila jsem si, které kategorie jsou pro mě nejdůležitější, to znamená, pro mě to bylo opravdu ten obsah, to znamená, to bylo 50% známky, formální náležitosti pro mě nebyly zas až tak podstatné, text, kompozice a styl a zdroje měly zhruba srovnatelný počet nebo procentuální hodnocení. Taky jsem si nastavila počet slov, které musí ti studenti splnit. Takže já jsem se s tím vypořádala takto. Určitě to není ten nejlepší možný přístup, jak existuje, ale já jsem ho právě chtěla mít možnost přizpůsobit těm svým vlastním potřebám. Tak, tohle to bylo díl, který se zabýval parametry práce a jejich hodnocením, a příště se podíváme na to, s čím studenty seznámit. Pokud máte jakékoliv dotazy, určitě pište buď na info@techlib.cz, anebo jeden z uvedených mailů.